Ne, a už to jede. Procinka. Takže pojede steak nebo ne? Jako jestli to mám držet na pivu nebo... Závisí na mě. No, když si do hospody. To je tak nezávisí na tobě, no já jenom jako, že... Ne, že si to začne dostat. Když doma chce, když tak se bude páčit. A pak my půjde rovnou do hospody.